Takže ahoj všichni, jo, ještě jsem neumřela, držu mu papi, děkuju. Ach jo, když už tady teda mluvíme o papíkovi, tak jo, máme tady další kázal Thundertale a tentokrát budeme dělat malého prince Asriela. Hrozně rostl miloučkej. Neviděl jsi tady náhodou někde našeho synka? Jdeme na ten custom. A my jste mě zase neříkali, drž hubu. To je hrozný, ale vždycky skáču do řeči. Obzvlášť tady ta šedá koule peře. Hrozný s ním. Tak nic. Nebudu tady většině odbočovat tématu. Pardon za ty zvuky pozadí, ale oni jsou nezvládatelní, ok? No, budeme je ignorovat. Takže, abyste tady zase někdo tady, ne abyste, ale aby zase tady nějaké náhodné osoby, co sem přijdu a budu si stěžovat, že ty si ničíš lopos a podobné hovadiny. Lidi, je to moje věc, to za prvý, jsou to moji péčopáci. Za druhý, já jsem si některý z nich pořídila schválně na custom, některý jsem měla zkustomovaný, ale nelíbily se mi, tak jsem je překustomovala. A teďka je to zrovna ten případ, když jsem si tady toho péčopáka pořídila, ještě tady s těma, to je zase něco jiného, to mám na konci videa, když tak. Tak tady jsem si prostě pořídila přímo na custom, takže mi nikdo nemůže říct nic, ok? Prostě jsem si je přímo pořídila na custom. Já už taky občas nechápu ty lidi, který, vy to tam jasně řekněte, prostě můžete to tam říct, jak chcete, i několikrát a oni to prostě nepochopějí. Tam můžete třeba říct, je to vtip. A všichni to berou vážně. Je to takový složitý teďka na tom YouTube, víte co, se vlna hejtru a podobný novajiny. A dokonce jsem zjistila, že už je i druhá tvoje kiki. O můj bože, ale reakci teda na ní dělat nebudu, protože já chci mi teďka mír na svém kanále. Drž! Ticho buď. Takže jens, tak, nechci teďka válčit, nemám na tu náladu, děkuju. Protože jens, já už teďka na ty hitry fakt se upřímně řečeno. Takže trošku zním trochu arogantně, ale dneska jsem trošku spadl, když jsme měli polní přestávku, jsem udělal pojet držku na záda. Ano, mně se to povedlo, hodit držku na záda, přesně tak. Nevím, co mám kurňa, papíku, opovaž se zase dělat bordel. Já bych tady zase nevokecávala úplně všechno, že na 10 minut to potřebovat nebudu. Takže za prvý teda barvy potřebujeme na tento custom, potom nějakou hmotu, která zvrhne na suchu, já jsem si vybrala tady tu Primo, je superová, doporučuju, jako není to žádná placená reklama samozřejmě, protože ještě mi nikdo nezbrne nabít do spolupráce, já si jim ani nedivím. Ok, protože já jsem takový hrozně malý v uvozovkách youtuber, já nejsem ani youtuber, víte co, takže tak. Já prostě na to nemám ty odběratele, víte co, chápeme se. A víme o co jde. Potom tady štěteček, nějaký ideální na customy. Já teda používám tady tenhle ten na nechty, protože jako není moc jako velký, takže ty detaily se s ním dají dělat jako dobře. Teď ta količka je taky dobrá, tu používám často. A potom teďka kam jsem to hodila. Když jsem to hodila, takový prostě nožík a na to bacha děcka, abyste se nepořezali, hlavně ať se vám nic nestane, přivolejte si na to rodiče nebo koho chcete, aby vám s tím pomohli, aby se vám prostě nic nestalo, ok? A když se někdo ptá, proč je to tak zasměrný, já si nepořezávám postrky. Já to teďka budu hrozně natahovat, protože... reklamy. Jo, zrovna teď si musíš hrát s tím zvonečkem, viď? Že co se děje, proč nepoužiješ odlakovač? Tady to ani moc potřeba jako není. A na co potřebuješ nožík? Když stejně ty už jsou jako na to dobrý. Protože mě prostě štve, že je to tady takový divný. A proč používáš motu, když tam není potřeba? Chci tady prostě udělat mu takový ty jeho roztomilý child vlasy, víte co. No a proč to teda jako neodlakuješ aspoň ty řasy? Protože to budu přebarvovat. A proč nedáváš jako víc vrstev? Ono to tam pak jde vidět, ta originální barva z toho péčopáka. Lidi, já jsem prostě líná to natočit, až to zaschne, tak to natočím přímo, jak je to nabarvený, ta ženský malý vysvětlení. Jo, někde to tam ještě je vidět, ale to už není jaksi jako to ani problém.
To mi několikrát lidi psali, že tam je vidět ta originální barva. A že bych chtěla použít víc vrstev. Lidi, ono to je prostě nezaschla barva, několikrát jsem to jako některým lidem psala. Takže tak, no. Ale co, některé věci se prostě musí vysvětlit, aby jsme si rozuměli. Tak jo, jdeme na to. First of all, jak jsem říkala, tady trošku pouřízneme ty uši, aby měl ten správný tvar. Když tak, to samozřejmě můžeme dodělat jako tou hmotou. Vždycky se to všechno dá dodělat tou hmotou, když něco jako uříznete moc. Takhle bychom měli ořezáno, když tak pardon, že Sancík tady v pozadí prostě stále něco bleptá. Pardon za to parazitické slovo, nářečí. Takže vezměte tu svoji hmotu, jakoukoliv, kterou máte, mě to je jedno, jakou použijete, ale radši používejte tu, která tne na suchu, protože si použijete Play-Doh, neříkám, že není dobrá, ale nad Custom-y Play-Doh není moc dobrá a klasická modelina taky nemám zkušenosti, Nejlepší jsou takovýhle, jo? A co my vlastně tak nějak vytvarujeme, trošku upravíme teda ten čumák a doděláme mu teda ty child krásný vlásky, aby byl roztomilý. Jak ho nabarvíme teďka? Celou hlavu na bílo, červený oči mu uděláme po mamince, a taky ho bude zpriverze, to nevadí. Potom teda mu uděláme stejný zelený sweater, jako tady čaře, a no, já mám vlastně takový hnědý kalhoty a že jo, tlapičky necháme bílý a ocasek taky teda nabarvím bílé samozřejmě. Šmaria, taky nepoznám barvičky. Měla jsem pravdu, nepoznám barvičky, měla to být černá, ale já zase přeřekla, blbec já. Tak jo, to bychom měli hotovo, jo, a mezi tím, co jsem tady dělala, seriál, jsem stihla ještě jeden custom. Jupi, mám ji konečně v kočičí verzi. Protože v její dospělý verzi už ji mám. Ne na to, že jsem na to custom, protože se mi to zdalo trošku zbytečný. Tory, Agi, mám tady vašeho synka. Prosím. Zdá se mi to, nebo až moc roztomilej. Sipi.